Čau, já jsem Tom a zdravím vás tady ze své dílny. Dneska vám chci ukázat, jak jsem dělal tady tu židli v uvozovkách, víceméně jenom ten podsedák, když jsem si chtěl vyzkoušet nějaké věci do dalších projektů a bylo to nejjednodušší vlastně, jak zužitkovat tu spodní část té židle, když jste viděli vlastně třeba v jednom z předchozích videí, kde jsem zkoušel svářečku na ty plasty, kde vlastně ta část vrchní tady té židle se zlomila a chtěl jsem ji svařit.
Tak teď jste viděli vlastně celou tu výrobu toho podsedáku, taková prkotina, ale zabralo to tolik času. Je fakt, že jsem si chtěl vyzkoušet některé principy, některé zpracování, některé postupy vlastně na další výrobu, na další tvorbu a myslím, že se mě to povedlo, něco jsem si ujasnil třeba ohledně toho gravírování, jestli nejdřív natřít a potom gravírovat nebo obráceně. Ještě to samozřejmě musím všechno vychytat, ale i tak mě bylo v podstatě v původním plánu líto vyhodit ten spodní díl té židle s těma kolečkama a tady v dílně se to určitě užije. Já doufám, že se vám video líbilo, to bude k tomuhle videu všechno a já se vám rád uvidím u dalšího videa, ať už tady z dílny nebo jakéhokoliv jiného. Mějte se hezky a někdy zase čau. Jo a hlavně, ať se daří.